dokáže vodu, pije víno teď. Jedáš se v roušce ukrývá, na konci tunelu je nová zem. Bojujeme tady se Evropskou přesilou. Zem, kde nikdo nespívá. Zatím my jsme si stojíme, takhle nás to učili. Já už jsem dál. Máme zkoušku se tady odbíjeme. Ale já to bojuju. Sejme sočí strach a pásku. Než národ vstá do Brunění. Než smrtí smrti grafy lásku. Zatmění. Jste žil přenosu. Vás vám děkuji, ahoj. Jedu zpátky do Brna. Mám pro vás další milou zprávu. Andrej není v karanténě, bohužel, ale přijel nás podpořit. Tam si vidíte pozadí, jo. Svobody. Není to nikdo jiný než Dan Danda. Já budu velmi stručný. Vydržte, zlatý špendlík nikdy nespí, pravda zvítězí, hry na ně! Díky, Dané! Takhle by to mělo frčet celý den, už bychom to měli za sebou. Tak. Pořád voláme po právním státě, protože bez právního státu nebude demokracie, nebude svoboda. Celou dobu, co bojujeme za naše svobody, nám po boku stojí mnoho právníků. Jeden je však nejdůležitější, který s náma ten prapor táhne od začátku. Je to Jindra Reichl! Ahoj Prahu! Vás tady je. A to ještě spousta lidí nedorazila. Mám zprávu, že z Moravy jel vlak a padnul jim strom na koleje. Vždycky, když je v Praze demonstrace proti režimu, tak tam spadne strom. Asi náhoda. Já tady hrozně rád vidím tyhle vlajky, tak pojďme všem, kteří tady nemůžou být a chtěli tady být, pojďme jim zamávat českýma vlajkama! Já vám na prvním místě dlužím velké poděkování, protože díky tomu, že vy jste šířili ta videa ze Staromáku, tak ten můj prostor, který jsem tam vám přednesl, viděl přes 500 000 lidí. Děkuju vám! A teď už pojďme k tomu, co se tady děje. V jakém žijeme státě? Žijeme ve státě, kde lidé se snaží dostat nemoc, aby na 6 měsíců měli klid před opatřeníma, které mají před tou nemocí chránit. Já tomu nerozumím, Jano. Ale stát se rozhodl, že nás před touhle nemocí bude chránit tak tvrdě, že nás je schopen klidně pozavírat nebo pozabíjet. A já říkám tomhle tomu dost. Začali s profesemi, budou to určitě lékaři. Já moc děkuju lékařům, těm hrdinům, kteří se proti tomu staví, kteří založili paralelní lékařskou komoru, ale rád bych je vyzval, aby ještě sebrali více odvahy, domohli se sjezdu České lékařské komory a odvolali Kubka! Minule jsem vyzýval kolegy policisty, protože ti také mají být povinně očkovaní.
10 tisíc ze 40 tisíc policistů není naočkováno. Schrader říkal, že o ně může přijít a taky o ně přijde. A já se teď tady ptám těch policistů, kteří tady jsou, jeden z vás, jeden ze čtyřech, není naočkovaný. Až půjdou proti ním, postavíte se proti svým kolegům, postavíte se proti svým parťákům, postavíte se proti svým bratrům, uděláte to! Takže já znovu vyzývám, pánové policisti, já vím, že máte svoje rozkazy, ale zákony víc, my vám tady nabízíme ruku, podáváme vám a vyzýváme vás, pojďte s námi! To udělali vaši kolegové v Rakousku, udělali to kolegové v Americe, je řada na vás, my jsme připraveni stát za vámi, tak jako jednou budete stát vy za námi, díky moc za to, pánové, my jsme vaši přátelé, my vás máme rádi! Další, kdo přijdou na řadu, budou občané starší 50 let. Můžete mě zvednout ruku tomu, kdo je víc než 50 v tomhle davu. A já se vás ptám, podáte se tomu? Nebo budete bojovat proti těm hářům, který vás do toho nutí? A teď vy všichni, komu je méně než 50 let, ptám se vás, necháme v tom naše spoluobčany, a nebo je nedáme? My vás nedáme! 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 Tohle totiž ta je salamová metoda. Až skončí s občany na 50 let, přijdou všichni na 18 let a pak přijdou na řadu naše děti a když se nebudete ti dát naočkovat, tak oni vám je seberou a naočkují vám je nuceně, ale já jim tady zkazuju, dejte ruce pryč od našich dětí! Tohle je přesně ta jejich metoda. Tohle je metoda, kterou tady zažíváme už rok a půl, krájí naše svobody postupně a jediná možnost, jak se tomu bránit, je narýsovat jasnou čáru, přes kterou už jít nemůžou. A já vám říkám, že pro mě ta čára nastává přesně v momentě, kdy tady bude zavedeno jakékoliv povinné očkování pro jakoukoliv skupinu a v tu chvíli já za sebe jako právník dám všem svým kolegům a všem svým bojovníkům zbraní jasný pokyn, že nastal čas na uplatnění článku 23 Listiny základních práv a svobod a postavit se jim na odpor! Já jsem připraven jít vám v čele a jsem si naprosto jistý, když vás vidím, že vy půjdete za mnou bok po boku a rozhodně mě v tom nenecháte, že je to tak! Všechno, co nám tady dnes dělají proto, že velká část našeho národa si alibisticky drží svoje pozice. Myslí si, že se někde schovají a že ono to přejde. Ale to u totality nikdy neplatí. Totalita buď to trvá, anebo je svržena. A já jim říkám, neschováte se a nakonec dojde i na vás. Proto znovu vás vyzývám všechny, zahrte svůj alibismus a pojďte s námi! Vyzývám tímto lékaře, vraťte svoje pacienty a ne nesmyslná nařízení Adama Vojtěcha.
vyzývám policisty, chraňte zákon, chraňte lidi a ne nesmyslná nařízení, která nám tady dávají. Vyzývám svoje kolegy právníky, zejména z legislativní rady vlády, už se tomu po tohleto nepodepisujte, postavte se proti tomu, vy víte, že je tady proti zákonu. A jestli jste právníci, tak se proti tomu postavíte a řeknete tomu jasné ne. A v neposlední řadě vyzývám ředitele a učitele našich škol, pište se za svoje děti a nejdejte se nikam donutit tomu, abyste dodržovali nesmyslné opatření, které jim pouze škodí. Tenhle boj vyhrajeme, pokud se sjednotíme, pokud si uvědomíme, že jsme všichni na stejné lodi. Neočkovaných lidí udělala tahle vláda občany druhé kategorie a očkované zprostě obelhala. Viděl jsem tady někde nápis tečka byla léčka, to je naprosto přesně to, co se stalo. Tečka byla léčka. Tečka byla léčka. Já jsem přesvědčen, že my Češi, Moravané a Slezané jsme příslušníky hrdého, statečného národa, který nedovolí to, aby svoboda a právní stát v téhle zemi zhynul. A svoboda a právní stát není tam, kde existují dvě kategorie lidí, které mají různá práva a kde jsou lidi nuceni postupovat zdravotní zákrok pod sankcí, pokut nebo vězení. To není právní stát! Hanba, hanba! Hanba, hanba! Já jsem se nikdy nikoho neptal, jestli je naočkovaný nebo ne. Nikdy. A nikdy bych si to nedovolil. Na to nemá nikdo právo, tím méně servírka nebo váš kadeřník. To je prostě absolutní nesmysl. Nikdo na to nemá právo. A já myslím, že je opravdu nezbytné, abychom si tohle uvědomili. Že před zákonem jsou si muži a ženi, staří a mladí, bohatí a chudí a očkovaní, neočkovaní naprosto rovní. Takže vás vyzývám, pojďte se vzít všichni za ruce, pojďme si uvědomit, že jediná kategorie, která tady je, jsou lidé. My všichni občané České republiky, my všichni, kteří jsme svobodní a my všichni, kteří jsme si před zákonem rovní. Všichni jsme si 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 rovní. Já vám strašně moc děkuju, kolik se vás tady sešlo. Vím, že příště nás bude ještě víc a pak jim to dáme opravdu naplno, protože jestli nám sáhnou na děti, tak dostanou peklo. Díky moc, jsem strašně rád, že jste tady. Děkuju. Díky, Jindro. Děkujeme, Jindro! Než vám řeknu zase dobrou zprávu, dneska jsem posil dobrých zpráv, tak bych chtěl pozdravit lidi, kteří se sem dneska nemohli dostat, a to už z jakéhokoliv důvodu. Na streamu, a nejenom televize Prima, ale i ostatních, jako TV Raptor a ostatních médií, nás teďka sleduje skoro 100 000 lidí, což je úžasný! Nepočítal jsem lidi na Primě, takže tam ty čísla nejsou, takže možná, že to je víc. Takže to milé překvapení, nebo ta milá zpráva, můžu na pódiu uvítat bojovníka, který dlouhodobě bojuje proti utlačování našich práv a svobod. Je to Luboš Volný! Čí je tato země? Kdo tomu tady šéfuje?
tajemství, že my všichni ji máme. Protože my všichni, co tady stojíme, my všichni, co jsme tady fyzicky, všichni ti, kteří nás podporují doma, protože nemohli přijet, všichni ti, co se na nás dívají a souhlasí s námi, my jsme stále svobodní lidé, protože jsme svobodní ve svých srdcích a ve svých duších. Zakázali nám zpívat, zakázali nám tančit, zakázali nám chodit do restaurací, zakázali nám úplně všechno. Jenomže my jsme stále svobodní a odvážní, abychom mysleli sami za sebe. Takže my myslíme sami za sebe a na ty zákazím co? Na ty zákazím kašlem! Takže já si tady dovolím dneska veřejně oznámit otevření prvního klubu neočkovaných a jejich sympatizantů v Ostravě, v Porubě. A prosím vás všechny, abyste zakládali podobná místa, podobná hnízda odporu po celé republice. A je úplně jedno, jestli to bude garáž, jestli to bude něčím byt, nebo jestli to bude kancelář. Bude to vaše místo, kam vy vždycky budete moci přijít a budete vědět, že jste mezi svými, budete si moci vyměňovat informace a budete se moci podporovat tak, jako se podporujeme dneska, abyste si každý den mohli uvědomit, že nejste sami! Nejsme sami! Díky moderním technologiím nám opravdu mohou vzít tu svobodu pohybu, my si budeme muset vybojovávat každý krok. Díky moderním technologiím budou vědět, jestli jsme podlehli nebo nepodlehli. Ale ty moje technologie nejsou v současné době stále tak moderní na to, aby nám zaly naše duše a srdce. A o ty musíme bojovat hlavně. Takže já vám všem děkuji za to, že jste tady. Děkuji všem organizátorům, kteří se podíleli na této skvělé akci. Děkuji každému člověku, který v rámci svého vzdělání a své praxe a svých zkušeností koluje od této pohodové tyranie. Protože nic jiného, než pohodová tyranie, to opravdu není. Je to čisté zlo. Takže chci poděkovat všem právníkům z Kronkrtáta. Prosím, velký potes! Chci poděkovat všem ostatním právníkům, kteří s tím třeba nespolupracují, ale odvádí si tomu práci. Chci poděkovat všem lékařům, kteří čelí tomu mrazivému tichu svých skorumpovaných kolegů. Prosím vás, potleskejte, potleskejte jim! Chci poděkovat i těm, kteří třeba nemají tu odvahu veřejně vystoupit a veřejně říct pravdu a podělit se o své zkušenosti, ale pomáhají lidem dnes a denně ve svých ordinacích tak, aby tuto dobu mohli snášet nějak lépe. Chtěl bych poděkovat všem, teď už zase z nás, kteří jsme si uvědomili, že minule jsme to udělali špatně, že jsme to neudělali dobře, že jsme nechali našeho nepřítele, aby proti nám použil tu nejhorší zbraň. A to je to, že se jim podařilo nás rozštěpit. Už to tady dneska zaznělo, proto se k tomu moc nebudu vracet. Ale slibuji, že to uděláme znovu a uděláme to lépe. A já tady veřejně oznamuji, že kdyby osoba Lubomíra Volného měla do budoucna stát v cestě, sjednocování národověckých stran vzhledem osobností, tak Lubomír Volný nemusí kandidovat v příštích parlamentních volbách. Protože není důležité, aby tam byl nějaký konkrétní jedinec, aby tam byl nějaký konkrétní člověk, kterého třeba budou lidé považovat za mesiáše. Protože to je naopak to, čeho se v současné době nejvíce bojím. Nejvíce se v současné době bojím toho, že se objeví člověk, který bude podporován médií, který bude podporován velkým kapitálem v zádech, který bude podporován i mnohými z nás. A u tohoto člověka se nebude hodnotit jeho ovoce, u tohoto člověka se nebudou hodnotit plody jeho práce, ale že možná mnozí z nás, z těch 3 milionů, kteří jsme ještě dokázali odolávat té covidové mafii, a mnozí z těch milionů, kteří byli podvedení, dneska už to vědí a chtějí se k nám přidat. Takže si řeknu, jestli bych mohl takové dnešní memento je, prosím vás, jestli existuje mesiáš, tak je vždycky jenom jeden. A nikdy to nebude člověk, který přijde, řekne vám, já to za vás zařídím. O nic se nestarejte, nebojte se, dejte mi jenom svoje hlasy.
takový člověk bude vždycky falešným prorokem a vždycky nás povede do propasti. Takže si vás tady dovolím drze poprosit o to, abyste nikoho neodsuzovali, abyste se nikoho nebáli, ale abyste taky nikoho nevzývali jako svého mesiáše. Protože jediný, kdo může osvobodit každého z nás, jsme my sami. V jednotě je síla. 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 A občas taky v Radegastu, ale nebudu tady dělat reklamu našemu místní dobrotě. Vzdorujeme obrovskému tlaku médií, vzdorujeme obrovskému tlaku zkorumpovaných, bohužel, lékařů, vzdorujeme obrovskému tlaku, bohužel, zkorumpovaných právníků a vzdorujeme občas, naštěstí dneska ne, takže děkuji přítomným policistům a jejich velitelům, kteří se rozhodli ignorovat nezákonná vládní nařízení a dneska tady nepodnikají žádné nezákonné kroky, ale vzdorujeme velkému nebezpečí v budoucnosti. Ano, potlesk pro policisty! Děkujem. Budeme vzorovat i dalším pokusům temných sil. Dovolte mi trošku zabrousit do politiky, je mi líto, ale občas ta čísla jsou nutná. Covidová mafie má v současné době k dispozici ne 108, ale ústavní většinu v poslanecké sněmovně, protože součástí covidové mafie není pochopitelně jenom pětikolka, ale i hnutí ANO. Takže oni si mohou opravdu v té sněmovně dělat, co chcou. A je třeba se připravit na to, že až nám budou chtít vzít přímou volbu prezidenta, a oni o tom už uvažují, až budou chtít zrušit Benešovy dekrety, a my všichni víme, kolik z nich o tom uvažuje, tak v tom okamžiku takové akce, jako jsou tyto, nebo jako je tato dnešní, se budou muset opakovat i za cenu velkých minimálně ekonomických ztrát. Nebudu vám říkat, že to bude jednoduché. Dneska jsme tady všichni optimisti, dneska je nás, jsou tady tisíce, cítíme tu soudržnost. Ale už zítra půjdete do obchodu a budete tam možná jediní bez roušky. Už zítra pojedete tramvají nebo metrem a budete tam možná jediní bez roušky. Takže prosím vás, šiřte informace, které máte k dispozici a buďte připraveni na to, že ta budoucnost nebude jednoduchá. Ano, poučili jsme se z našich předchozích nezdarů. My určitě, každý z nás. Ale ta cesta nebude jednoduchá. A ta cesta bude občas bolet. A je třeba, aby jsme vám to řekli naprosto přímě a naprosto otevřeně. Budeme muset přinášet oběti. Budeme muset přinášet oběti minimálně ekonomické, sociální, rodiny se budou mezi sebou hádat. Ale my máme velkou povinnost v té nastoupené cestě vydržet právě kvůli těm našim rodinám, kamarádům, přátelům a naší budoucnosti. Dokážeme to? Ano! Já vám děkuji a ještě jednou, protože se to krásně poslouchá, se vás ptám, či je tato země? Naše! Kdo tomu tady šéfuje? Co chceme? Goethe jednou napsal, na dveře zaklepal strach a odvaha šla otevřít. Nikdo tam nebyl. Buďme tedy odvážní a nás právě teď v té odvaze jde podpořit Pepa Nos. Máme hole v ruce, máme hole v ruce, máme hole v ruce. Takže před 20 lety to tady bylo to samé. Já jsem tady byl s tou nebojovou kytarou připravený hrát. Ten režim jsme jim poslali na hnojiště, jak všichni víte.
myslím, že to taková jedna třetina lidí tady taky byla před těma 20 lety. No a to samý dneska. Jo? Jako všimněte si, že se to furt opakuje, furt dokola, že jo? Jeden režim pošlete do prdele, přijde další prdej režim, ještě debilnější než ten předchozí. Jenom by Jožka Habán, Bocaj Letný, Holešovic, z malé strany, si žije po svým. Story nepohodě, že s přírodou ve shodě, na story propagandě, že v pohodě na švandě, na story proslavům, se věnoval svým snům, na story blbosti, žil život v radosti. Story politice, mu červená lilíce, na story nedostatku, měl rád otce i matku, na story armádám, se věnoval svým hrám, na story reklamě, nic nepatlal podla mě. Zlova zlosti, kde dům si plný hostí, na stůl žádnému vědnu, nemilovanou ženu, na stůl záhadám, chodil na otřile se sám, na stůl parádě, no je stromy, zahradě. Nenávisti zhraboval z parku listí, na story povinnostem se šoural s uchu prstem, na story gangsterům si postavil lese dům, na story angíně vlažil hrdlo ve víně. Takový skutečně byl, tak skutečně žil, takový skutečně byl. Na stůl z živosti vařil polívku z kostí, na stůl dusil a hluku splodil pět krásných kluků, na stůl hnízdobě hrál kuželky na chodbě, na stůl nisoké sušil víně na plotě. První adventní neděle. Jsem narodil se Kristus Pán, vesel mě se, z růžek víte, rychle má, radujme se, z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Jež prorokován jest, veselme se, ten na svět poslán jest.